Mám taky divný dotaz. Honím si nad fotografiemi trampolín. Já se omlouvám. Já totiž už se snažím nesmát těmhle věcem, protože už jednou jsme tady měli přiznání, který mi přišlo tak absurdní, že jsem se rozesmála. Jenomže pak mi došlo, že to je jako reálný fetiš, takže jsem se cítila fakt špatně za to, že jsem se smála.